Strana 24, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zadání je rýsujte do sešitu. Co pak si dneska narýsujeme? Narýsujte čtverec ABCD, délka strany AB rovná se 7 cm, strany čtverce popište malými písmeny. Tak se pustíme nejdříve do náčrtku. Tak, narýsujte čtverec. Tak, je to náčrtek od ruky. No, tak, dejme tomu. By to připomínalo čtverec a teďka si do toho náčrtku napíšeme všechno, co víme. Takže je to čtverec, takže bychom si měli připomenout, že ty vnitřní úhly jsou všechny pravé. Známe vrcholy. A... B C D Známe délku strany AB 7 cm. No a víme, že je to čtverec, takže když známe jednu stranu, tak známe délku všech stran. To si můžeme připomenout tím, že to dopíšeme přímo do náčrtku. Strany čtverce popište malými písmeny, tak doufejme, že na to potom nezapomenu. Tak, ale my to máme především narýsovat a abychom také věděli, jak, jak budeme postupovat. Takže já si tady takový postup napíšu. Takže co začnu nejdřív? Nejdřív začnu tady s touhletou stranou, takže délka strany AB rovná se 7 cm. Tak potom musím pokračovat dalšími stranami a jak k ním. Tady budou muset být kolmice, takže tuto kolmici nazvu P, tu přímku a tady tu O. Takže potom narýsuji. No, přímku p, která je kolmá s úsečkou ab, ale pozor, ne někde, ale přímo ji musíme vstyčit tady v bodě a, takže bod a musí ležet na té přímce p. Stejně tak to bude s přímkou o, která je kolmá také k úsečce ab. No a ten bod b tentokrát musí ležet na té přímce O, která je kolmá k úsečce AB. Tak, teďka tyhle ty dva body musím nějak získat. Získám je tím způsobem, že narysuji úsečku AD, jejíž délka se bude rovnat úsečce BC. No a to se bude rovnat délce úsečky AB, čili 7 cm. No a když budu mít tyhle ty dva body, tak je propojím do úsečky DC. No a tím dovrším čtverec A, B, C, D. Tak, bezvadný. Takže už vím, jak na to. Tohle si budu očkrtávat, takže začneme, začneme tou úsečkou 7 cm dlouhou. Tak, ale pozor, 7 cm takhle, ale i na výšku, takže já si musím dát pozor, aby se mně sem opravdu ten čtverec vešel. Takže já si raději takhle začnu níž. A teďka pozor, až budeme rýsovat tu úsečku, abychom si nenarýsovali krajní bod sem, protože až sem budeme dávat trojuhelník s ryskou, tak abychom měli kam. Takže tady narýsuji krajní bod A a. Teďka odměřím 7 cm. Výborně. A to je krajní bod B. No a tady se mi to Ačko nějak moc, to popsání moc nepovedlo, jak to opravím. Tak, vrátím se tady zpátky do zadání. Mám Ačko. Mám první bod. Délku strany A, B rovná se 7 cm. Tak, a teďka tyhle ty dvě kolmice. Takže abych narýsoval kolmice v bodě A a v bodě B, tak, tak pravítko si dám stranou a vezmu si trojuhelník s ryskou. Tak a teďka ryska, tato čára, musí ležet přesně na té přímé čáře na té přímce, no. A tak, výborně. No a tady raději až od zhora, protože tady mi to dává 7 cm, takže tadyhle ještě kousíček. Tak, tady si posunu ještě pravítko, přesunu se sem do bodu B, abych zde narýsoval kolmici přímku O. Tak, bezvadný. Takže toto přímka P, toto je přímka O. Podíváme se, <hým> máme hotovo. Tak a teďka nám půjde o tyto dva body a získáme je jako krajní body úseček AD, BC. Tak, zase 7 cm, k tomu nám už bude stačit jenom pravítko. Tak, 7 cm. Tady. Takhle. Takže, cože jsem to získal za bod? Bod D. No a tady. Tak, 7 cm. Bod C. Tak, a teďka dorýsujeme úsečku DC. No a tím bychom měli čtverec narýsovaný. No a já jsem teďka zvědavý, jak jsem byl přesný. No, dobrý. I délka 7 cm tam je. Tak a mám narýsovaný čtverec ABCD. Nezapomenu ještě na popište strany čtverce popište malými písmeny. Tak to už na to pravítko nepotřebuji. Takže strana A, strana B, strana C a strana D. Tak a jako zápis, tady jsem zapomněl ještě napsat K jako konstrukce. Tak, co jsme narýsovali? Narýsovali jsme čtverec A, B, C, D. Délka strany AB rovná se 7 cm. Tak, já si myslím, že se mi dost dařilo, takže teď už záleží jenom na vás, jak jste to obkoukali a jak budete šikovní a jak se vám podaří narýsovat čtverec ABCD o délce strany 7 cm.